Dobrý večer, vítám vás u kontaktního pořadu Volejte prezidentovi. Kdo nás sleduje pravidelně, ví, že tady jsou často otázky přímo na tělo. Ostatně ptáte se vy, ptáte se v přímém přenosu a máte tu možnost na lince 220 800 230. Kdo ale chce, může využít i Skype, kde má-li zapnutou webkameru, může ukázat i vlastní tvář a může nás najít na niku Volejte prezidentovi. Máme k dispozici i linku pro SMS dotazy, která je 725 802 30. Máme e-mailovou adresu volejteprezidentovi@5.cz a taky v provozu facebookový profil naší televize. I tam můžete umístit své dotazy a ke mně se dostanou. To je, myslím, pro začátek vše, tyto potřebné technikálie a nyní pojďme na to. Dnes je naším hostem potřetí žena, třetí kandidátka. Je to zkušená politička od roku 1998, kdy byla poprvé ministryní zdravotnictví na chvíli, protože je také bývalá lékařka nebo někdejší ředitelka Vinohradské nemocnice v Praze, ale od té doby posléze senátorkou, nyní evropskou poslankyní. Já zde vítám paní Zuzanu Hrojtovou. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Děkuji, že jste přijala naše pozvání. Na úvod máte tu jedinečnou možnost ve dvou krátkých minutách, a ten limit nemusíte využít, rozhodně ho nesmíte překročit, říci divákům, lidem, proč zrovna vy byste měla být nejlepší prezidentkou, jaké jsou vaše stěžejní body prezidentské kampaně, tak prosím. Ti lidé, kteří mě vyzvali k tomu, abych kandidovala, tak mi vlastně psali, že by si velmi přáli, aby jsem se zasadila o to, aby se vrátila důvěra lidí v politiku. Ti lidé mají pocit, že stát tu není až tak pro ně, ale spíše pro určité úzké zájmové skupiny, říká se tomu někdy pro kmotry. Ti lidé také ví, a já s nimi naprosto souhlasím, že se jakoby vytrácí zájem o člověka z té naší politiky. A protože jsem se celý život starala o lidi, ať už jako lékařka nebo jako ředitelka nemocnice, stejně tak se starám o zájmy našich občanů v Evropském parlamentu, nebo tak to bylo i v Senátu, tak je to ten důvod, pro který bych mohla něco udělat pro české občany. A v každém případě bych chtěla, aby se vrátila radost lidem v této zemi a důvěra. Tak uvidíme, co na to říkají občané. Každopádně už tady máme prvního volajícího. Já jsem rád, že hned od počátku pořadu využíváte tuto možnost a vítám vás v přímém přenosu. Prosím o stručný a jasný dotaz. Dobrý večer, paní Rojcová, já vás zdravím. Vy jste mi dělala dokonce ředitelku, já nechci říkat, v které nemocnici, ale mě by zajímalo, jak to bude vypadat, když vy budete prezidentka, jak to bude vypadat s nemocnicema a zrušením nemocnic. Děkujeme za tento dotaz. Předpokládám, že to bylo ve Vinohradské nemocnici, ale... Dobře. Ano, já jsem řídila Vinohradskou nemocnici vlastně necelých 9 let. A dokonce, když jsem byla ministryní zdravotnictví, tak jsem měla za úkol plnit vládní usnesení a to bylo redukovat akutní lůžka v této zemi. A já jsem k tomu přistupovala trochu jinak, než tak, jak to vládní usnesení bylo. Šlo mi o to spíše, aby se poskytovala co nejkvalitnější péče. A proto už tehdy jsme vlastně vydali první personální a technické podmínky, tedy jakési standardy, které zaručují pacientům, že ta nemocnice bude poskytovat tu péči na patřičné úrovni. Samozřejmě, že prezident České republiky nemá žádnou výkonnou pravomoc v oblasti zdravotnictví, ale samozřejmě, že má něco navíc. A to je možnost diskutovat jak na úrovni vlády, tak na úrovni parlamentu, zvát si ministra zdravotnictví a zvát si ale také i zástupce zdravotnické veřejnosti a diskutovat s nimi o tom, co je skutečně nejlepší pro tuto zemi. Já se domnívám, že pro tuto zemi je v první řadě potřeba posílit lůžka pro dlouhodobou péči, protože naše populace stárne a pro ně je potřeba mít kvalitní péči zajištěnou. Jen krátce, protože prezident rozhodně nemůže rozhodovat o nemocnicích, ale měli by ve vás lékaři jako ve své stavovské kolegyni na hradě tedy silného lobbystu? Tak to lze vnímat. Já si myslím, že by měli především pacienti, protože kvůli tomu jsou lékaři a kvůli tomu je zdravotnický personál. Pacient je na prvém místě. Dobře, máme tady další dotaz. Tentokrát k nám letí prostřednictvím Skypeu. Já vás vítám, bohužel bez obrazu, nevadí, i zvuk nám stačí. Dobrý večer, prosím o stručný dotaz. Dobrý večer. Obávám se, že jste nám trošičku vypadl, tak jestli není porucha... Už vás slyšíme. Dobrý večer. Paní kandidátko, já se chci zeptat,
Jaký máte názor na současného pana prezidenta Václava Klause? To je velmi častý dotaz, chodí nám sem v podstatě na každého kandidáta tyto vymezující se dotazy, možná nepopulární, ale voliči by to rozhodně rádi slyšeli, jak jste na tom se současným prezidentem. Já mám samozřejmě problém, ale začnu tím pozitivním. Já bych velmi ráda navázala na jeho snahu prosazovat zájmy českého průmyslu v zahraničí. Jeho mise například poslední, co byla v Turecku a podobně, byla velmi úspěšná a v každém případě v této oblasti bych chtěla navazovat. Určitě bych nechtěla navazovat formou, kdy se vymezuje vůči stanoviskům vlády v zahraniční politice. Já bych velmi ráda, kdyby jsme si sedli k kulatému stolu a byla bych velmi ráda, abychom si vyjasnili priority oblasti zahraniční politiky, ale i v jiných oblastech dříve, než to budeme publikovat veřejnosti, zejména v zahraničí. To znamená, já nejsem člověk, který má rád kontroverzi, ale jsem spíše člověk manažer, který se snaží lidi dávat dohromady, vytvářet mosty mezi lidma a připravit podmínky pro to, abychom byli čitelní v zahraničí a zároveň, aby rozuměli i lidé té zahraniční politiky tady u nás. Ale není to jediná oblast, já nevím, kolik mám času odpovídat. Ne, pojďme být struční, protože máme další volající a další dotazy, ale jenom velmi stručně, až se bude za 20-30 let vzpomínat na éru Václava Klause, myslíte, že se na ní bude vzpomínat jako na éru dobrého prezidenta? Já bych to skutečně nechala na posouzení historiků. Já osobně mám pocit, že Václav Klaus nás daluje od centra rozhodování o naší budoucnosti, ať už je to v rámci Evropské unie nebo v rámci i světového hospodářství. Dobře, máme tady další dotaz. Opět po telefonní lince. Vítám vás ve vysílání. Dobrý den, Scholz. Paní Rojtová, moc vám to sluší. Chtěl bych se zeptat, co si myslíte o názorech Jana Kellera, jestli byste například ho zvala k nějakým konzultacím. Dále mě zajímá, co si myslíte o názorech Václava Bělohradského, skvělého sociologa, a jak jsou vám tito lidé blízcí. Já už vás přeruším, to je, myslím, dost na to, abychom se tady nedostali do sociologických medailonků, tak je to poměrně obsáhlá otázka. Děkuji moc za ní. Paní Rojtová. Já si velmi vážím pana profesora Bělohradského. Měla jsem možnost se s ním osobně několikrát setkat a debatovat nad některými věcmi a jistě by patřil do toho týmu lidí, s kterými bych ráda konzultovala řadu věcí. Pokud jde o to druhé jméno... Jan Keller, sociolog. Je to totéž. Já si myslím, že kolem prezidenta má být vytvořen tým lidí, kteří mají různé názory a kteří je před ním de facto otevírají různé problémy. Vy jako europoslankyně máte nějaký tým už nyní, který byste třeba implementovala na Hrad? Tak to bych to nechtěla formulovat, ale mám opravdu tým několika tisíců lidí a tím děkuji všem, kteří mě už více než 9 let, ano, 9 let, píšou, 9 let píšou maily, žádají mě a já se obracím na ně právě, když třeba řeším nějaké problémy v naší legislativě, protože ta legislativa v 80% rovnou platí v České republice, kterou řešíme v Bruselu. A já se na ně obracím. Ne, tak samozřejmě jsou to tisíce mailů, ale jsou to třeba různí zástupci, ať už je to textilního průmyslu, sklářského průmyslu, akademické obce, kultury a podobně a s těmito všemi lidmi, kteří je zastupují, já komunikuji velmi intenzivně. A já si představuji, že bych opravdu, jak se říká, občanský sektor měla velmi hodně zastoupen. Dobře, máme tady Skype a v tomto dnešním večeru premiérově s obrazem, takže se můžeme podívat z očí do očí. Dobrý večer, vítejte ve vysílání a... Jako dobrý večer, tady Jiřka ze severních Čech. Jsem invalidní důchodkyně a ráda bych se zeptala, jak to bude s poplatky za zdravotnickou péči, konkrétně za lázně, protože mám 8 tisíc důchodu a jestliže ty poplatky se budou dále zvyšovat, tak ta lázeňská péče se vlastně pro mě stane nedostupná. Děkuju za odpověď. Děkujeme také za otázku. To je spíše tady otázka na zdravotní pojišťovny a pokud vím, tak právě nyní jde do rukou lékařů informace o tom, že se redukuje zhruba o jeden týden pobyt v lázních pro indikované pacienty. Pojišťovny potřebují ušetřit, takže šetří i v této oblasti. Já si domnívám, že vzhledem k tomu, že jste invalidní důchodkyně, takže vy budete patřit do jiné kategorie a to je ta, která se de facto nekrátí a která by měla mít
mít nárok na patřičnou tedy lázeňskou péči. Ale říkám zase, to jsou věci, které jsou v rukou zdravotních pojišťoven a případně ministerstva zdravotnictví. Ale volič jednoznačně zajímá i názor hlavy státu na tyto choulostivá témata, čili ptejte se i na to, co není v pravomocích budoucího prezidenta. A máme další telefonický dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer, paní Rojtová, dobrý večer, pane Skořitopole. Já vás považuji za jednoho z nejlepších dvou kandidátů, kteří ode mě asi dostanou hlas a kteří jsou slušní, vzdělaní a závislí. A otázku bych položil. Podaří se vám zrušit letní čas, aspoň jako památku na pana pekaře Pecku ze Sobětuch, který proti tomu bojoval pod heslem Pecka na hrad, protože to je dost důležitý a smysluplný a vy se o tom dost často zmiňujete a bojujete. Jinak držím moc palce a přeji krásný den. Děkuji moc, nashledanou. Děkujeme také. Silné téma, letní čas. Vaše děkuji. Silné téma. Já jsem neslyšela úplně všechna slova, protože to trochu zpívalo, ale v každém případě, pokud jde o letní čas, tady je paradoxní na tom to, že právě Evropská unie nenařizuje letní čas, pouze srovnává datum, kdy se mění ten čas kvůli tomu, aby jízdní řády mohly dobře fungovat. A je například i na České republice využít jakési mezery, která je v zákonodárství, v tomto případě evropském, a může jít vstříc této věci a najednou změnit, tedy srovnat ten čas tak, aby se neměnil. Otázka, jestli má být stále zimní nebo stále letní, na to jsou různé názory. A potom by vlastně musela Evropská unie, respektive ostatní členské státy, řešit, jak to udělat, aby vyšly s těmi jízdními řády s Českou republikou. Tedy Česká republika má tuto možnost a já vám děkuji a můžu vám slíbit, že pokud mě lidé zvolí, takže toto téma nenechám ležet pod stolem. Já si vzpomínám na zmíněného neboštíka pekaře Stanislava Pecku, na kterého se tehdy nahlíželo trochu jako na blázna, že tady tou otázkou, jak si zapleveluje veřejný prostor, a nyní je to téma téměř v předvolení kampaně. Vy jste ho vnímala, pana ne, Pecku? Já to nesetkala jsem se s ním, ale vím o něm samozřejmě a já to neberu jako žádné předvolební téma, ale pokud mám na tuto otázku odpovědět, tak samozřejmě jako lékař se mě vadí, že je určité množství lidí, není to asi většina populace, ale určité množství lidí, kterým skutečně ta změna času vadí. A jestliže není dnes žádný důvod, není ekonomický, energetický, to všechny tyto argumenty, které kdysi platily, zejména v období válek, kdy se byly určité problémy, tak dnes to skutečně neplatí a proto je úplně zbytečné zatěžovat sami sebe tou změnou času, která nám vadí. Je to zbytečné. Dobře. Sledujete pořád Volejte prezidentovi. Děkujeme, že nám voláte své dotazy, že nám je posíláte SMS-kou nebo po e-mailu. Každopádně je tady teď takový malý test popularity jednotlivých kandidátů. Ptáme se lidí náhodně vybraných na ulici, co se jim vybaví, řekne-li se jméno uchazeče o hrad. V tomto případě jsme tedy zvědaví, co se vybaví lidem, řekne-li se Zuzana Rojtová. Jaký tři věci vás napadnou, když se řekne jméno Zuzana Rojtová? No, tak nic nenapadá. Ježíš Maria, Zuzana Rojtová, tak já si nebudu ten vhodný kandidát, protože já nevím, kdo to je. Ministrně zdravotnictví, politička, a nevím, kandidátka v západočeském kraji. Politička, pokud se nepletu, politickou stranu to vám nepovím, aspoň doleva. Ano, no tak vidíte to. A poslední věc, která mě napadne, ať si politici trhnou nohou. Tak vidíte, co se všechno vybaví lidem, řekne-li se Zuzana Rojtová. S tou obecnou známostí u politiků a obzvláště u těch, kteří se, nechci říct to ošklivé slovo, uklidili, ale přemístili do Štrasburku, potažmo Bruselu, do Evropské unie, je to možná trochu napováženou. Nepřipadá vám, že jste trochu sešla z očí? Asi ano. A musím říct, že mi to trochu líto vzhledem k tomu, že to práci, kterou dělám nejenom já, ale i ostatní europoslanci nebo většina z těch europoslanců, takže je o ní malý zájem, zejména pokud jde o média. A je to ten právě z těch důvodů, proč ti lidé mají pocit, že jako bychom zmizeli. Přitom tu práci, kterou tam člověk odvádí, není malá, ale já bych chtěla všechny požádat, kdo máte zájem se seznámit s tím, kdo jsem a co jsem udělala nebo neudělala, podívejte se na moje webové stránky www.rojtova.cz. Je tam toho dost. Děkuju. Jak vůbec, a tady se na to ptají hned dva čtenáři, já budu citovat Ilonu Černou, co říká váš manžel na to, že bude první dámou republiky, ale jak vůbec váš manžel, protože vy jste do politiky šla až v roce 98, kdy jste se stala ministryní zdravotnictví tehdy v té úřednické Tošovského vládě, jak on to vnímal a do
dnes vnímá a vnímal by potenciálně tedy svoji účast jakéhosi doprovodu na Hradě? To je otázka spíše na něj, ale já bych chtěla říct, že on vlastně byl postaven před hotovou věc už v tom listopadu 89, kdy jsem se postavila do čela občanského fóra ve Vinohradské nemocnici a kdy jsem de facto přestala vařit a prostě bylo to velmi hektické období a hned za půl roku na to jsem se stala ředitelkou nemocnice a bylo to zase nesmírně hektické období, ale bylo to období velkého nadšení a já musím jenom poděkovat mému manželovi, že byl schopen to tolerovat a že se smířil s rolí, která už dneska je běžnější pro muže, ale tehdy před těmi 15, 20 vlastně lety to běžné nebylo a že mi pomohl vychovat dobře našeho syna. A nyní takže pro ně to není až taková novinka. Pana Merkla české scény, jak se s ní, jak by se podle vás smířil? Nebo těšil by se na ní? Můj muž vystudoval Bohosloveckou fakultu, je to český bratr evangelík a také vystudoval Akademii tvarných umění, je sochař. A je to člověk, který je introvert a který má rád přírodu a svůj ateliér a určitě svůj ateliér nebude chtít za nic vyměnit. Ale je to člověk, který mě doprovází a který mě nesmírně podporuje. A na jednu otázku, jak by řešil svou účast, tak jestli to mohu trochu odlehčit. A oblek, kdy se ho ptali, tak řekl, že jistě mě bude doprovázet, ale že asi za nejvhodnější oblek by považoval burku. To jistě slyší rádi islámští spoluobčané, muslimští. Dobrý večer, máme tady další telefonický dotaz, tak prosím. Doufám, že jste vydržela čekat, protože bylo mi řečeno, že jste byl dlouho na drátě, takže dobrý večer. Dobrý večer. Vydržel. Posloucháme. Slyšíme se. Slyšíme se velmi dobře. Dobrý večer, paní doktorko. Já jsem se vás chtěl zeptat, i když to není otázka jako na prezidenta, ale jako bývalá ministryně zdravotnictví a praktikující lékař, co si myslíte o té ideje jako samostatné jako specializace v psychoterapii a vůbec jako přínos psychoterapie pro zdravotnictví? Tak to je velmi odborná otázka, děkujeme za ní. Paní doktorko. Musím říct, že se snažím vždycky se vyjadřovat k věcem jako odborník, pokud jim skutečně do hloubky rozumím. Já nejsem ani psychiatr, ani psychoterapeut, ani psycholog, i když jsem kdysi psychologii studovat chtěla. V každém případě se ale domnívám, že psychoterapeuti jsou lidé, kteří by měli mít své místo v nemocnicích, že je to strašně důležité a že to pomáhá lidem zvládat, zejména okamžiky, kdy jsou postaveni před hotovou věc, že se její zdravotní stav nemůže trvale zlepšit, ať už jde třeba o trvalou invaliditu, o ztrátu končetin, nebo o nádorové onemocnění, nebo něco opravdu velmi vážného a že ten psychoterapeut je nesmírně důležitý. A velmi bych si přála, aby v našem zdravotnictví pro ty psychoterapeuty existovala to jedno malé místečko v každé, alespoň té větší nemocnici. Nastala někdy za vaší politické kariéry chvíli, kdy jste psychoterapeuta nebo psychiatra musela sama vyhledat? Já bych jenom chtěla říct, že jsem psychoterapeuty a také ale i duchovní služby obnovila ve Vinohradské nemocnici, že jsme to považovali za samozřejmě důležitou službu. Ale pro velkou nemocnici není problém zaplatit z těch peněz i takovouto službu. Teď jste mi odběhla od té osobní otázky, která je samozřejmě mířící do jako, ano, jako manažer, který taky se stal velmi jaksi vyčerpaným manažérem, jsem samozřejmě také se radila, jak zvládnout situaci poté, kdy jsem se právě třeba vrátila z ministerstva zdravotnictví, kdy jsem se znova vrátila do nemocnice a kdy jsem čelila poměrně neuvěřitelnému tlaku ze strany následovníka ministra zdravotnictví. Ano, a takže jsem měla problémy se spaním a musela jsem samozřejmě se poradit. Dobře. S odborníkem. Máme tady další dotaz, který k nám přišel po telefonu. Vítáme jeho autora ve vysílání v přímém přenosu. Prosím, posloucháme. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na jednu otázku. Slyšíme. A ta zní, co říkáte procesu pana Kajínka, a když byste byla paní prezidentkou, zda byste mu udělila milost? Děkujeme, mimochodem tyto dotazy chodí také, téměř na každého kandidáta na prezidenta, takže kauza pana Kajínka leží našim občanům zřejmě na srdci. Tak já bych chtěla vysvětlit, že
Institut milostí je institut, který je vlastně humanitární záležitostí a tak to ji taky já chci vnímat. Tudíž není to institut, který by měl měnit rozhodnutí soudu. Dokonce bych velmi nerada, nebo rozhodně bych nechtěla dělat takzvané abolice, to znamená udělovat milost před tím, než je vynesen rozsudek, protože si myslím, že je potřeba věřit v nestrannost soudu a že každý má mít vynesen ten rozsudek. Ale samozřejmě ten institut milosti znamená v situaci, kdy ten člověk, který je odsouzen, ale zároveň například je samoživitelem a má na starost malinké dítě, nebo je v nějakém těžkém zdravotním stavu, kdy opravdu je to spíše z toho humanitárního pohledu, z pohledu lidskosti neúnosné, tak tam je na místě tady ta milost. To znamená, u pana Kájinka já neznám žádné důvody, které by vedly k tomu, že by mu měla být udělena milost. Hmm. Máte vůbec představu, kolik žádostí o milost na prezidentskou kancelář ročně míří? Ano, jsou to tisíce, možná desetitisíce. Samozřejmě neznám. Jsou to 2000 tedy ročně, podle mě jsou to. Ale za tu dobu, já jsem se na tomu vyjadřila, za tu dobu, co tedy je ta éra toho prezidenta, tak jsou to takováto čísla. Já bych si představovala, že by těch milostí bylo uděleno spíše méně. Já bych spíše velmi ráda napomáhala tomu, aby byla vymahatelnost práva, aby soudy byly spravedlivé a rychlé. Dobře, říká kandidátka na prezidenta Zuzana Rojtová. Vy sledujete pořad Volejte prezidentovi na televizi Pětka. My jsme rádi, že nám voláte na 220 800 230, že nám posíláte SMSky na 725 800 230, že nám posíláte e-maily anebo skypujete. My nekončíme, za malou chvíli jsme zpátky. Vítám vás zpátky na pražské adrese Francouzská 6, kde sídlí naše studio. Naším hostem v pořadu Volejte prezidentovi je paní doktorka europoslankyně Zuzana Rojtová. Vy jste tohoto pořadu zároveň také součástí, protože mnozí z vás využívají té možnosti zavolat nám rovnou do přímého přenosu a adresovat kandidátce na prezidenta svůj dotaz. A tak právě učinil i divák, kterého máme v tuto chvíli na drátě. Já vás vítám v přímém přenosu a prosím o stručný a jasný dotaz. Dobrý večer, paní Rojtová, u telefonu Jindřich Koman. Mám na vás jeden dotaz. Myslíte si, že být v Evropské unii v podřízené roli je v pořádku? A ještě mám potom jeden dotaz. Jste si vědoma všech důsledků politických i ekonomických závislostí na Evropské unii, které vznikají? Děkuju, nashledanou. Děkujeme za stručný jasný dotaz. Děkuji. Já rozumím strukturám Evropské unie a proto z ní nemám strach. My nejsme v žádném podřízeném postavení, my sdílíme některé pravomoce právě proto, abychom se o ně mohli společně lépe postarat. Pokud někdo má jiný recept na to, kam vést naši zemi, obklopenou ostatními členskými státy, pokud někdo se domnívá, že je možné, abychom uzavřeli naše hranice pro zboží, kapitál, lidi a tak dále, může ten recept samozřejmě prosazovat, ale já neznám žádný jiný recept, než být součástí tohoto velkého společného trhu, kde je velká příležitost pro lidi. Zatím Česká republika z toho našeho členství má jenom a jenom výhody. 800 miliard korun, které jenom je na nás, jak je dobře vyčerpáme. A samozřejmě za obrovský zahraniční obchod. 80% našeho zahraničního obchodu je v Evropské unii. A díky tomu také vzrostlo HDP zhruba na 8% v době před recesí, tedy před krizí. A jiné konsekvence, jako třeba úbyt na straně zemědělců, například, abychom byli spravedliví a dávali vedle sebe plusy i mínusy. Vnímáte i nějaké zápory? Samozřejmě, a já taky říkám, raději se hádám v Bruselu, než bych se objímala v Moskvě, protože v tom Bruselu se dohadujeme o společných pravidlech. Není možné, není to o nás bez nás, ale o nás s námi. A já bych prosila vás, pane posluchači nebo pane diváku, kdybyste se podíval na ty naše webové nebo moje webové stránky, protože se tam dovíte o tom, co se nám podařilo změnit proti tomu, jak to třeba navrhovala komise, v zájmu našich zájmů, našich českých občanů. Vy jste zároveň podporovatelkou rozšiřování Evropské unie, jestli to mohu takhle interpretovat, alespoň z rozhovorů a mediálních výstupů, které jsem měl možnost číst a vidět. Jak se díváte na třeba přijetí Turecka, což je ožehavé téma v Evropě? Já jsem se vždycky vyjadřovala tak, že se domnívám, že Evropská unie není připravena na přijetí Turecka, že to dokonce považuji za jakési pokrytectví ze strany Francie a některých velkých států, které
A tehdy to byl vlastně komisař Verheugen, který slíbil Turecku před mnoha lety přistoupení, aniž by si uvědomil, že 100 milionový národ, který přece jenom žije trošičku v jiných dimenzích než zbytek nebo ostatní Evropa, protože jenom Istanbul je evropský, takže to bude velký problém a že pokud by měl být Turecko přistupováno, nebo měl přistupovalo na základě referenda, že je tady velký problém, protože lidé s tím nebudou souhlasit. A já se domnívám, že by mnohem lepší bylo, kdyby existovalo takzvané privilegované partnerství, kde některé věci, které jsou důležité, ať už z hlediska obrany nebo výměny obchodu, Středomoří a tak dále, tak aby byly tam vyřešeny, ale že není Turecko země, která by měla přistupovat do Evropské unie. Dobře, pojďme teď spíše k ženské otázce. Myslíte si, že tento národ je připraven na to mít poprvé ve své historii ve svém čele ženu? Je to krok, který, pokud národ učiní, potom bude přímá volba skutečně opravdovou velkou změnou. Já bych chtěla jenom říct, že z evropské historie je patrno, že pokud ženy byly prezidentkami, tak byly velice úspěšné. Můžu zmínit paní Robinsonovou z Irska nebo následovnici McAllisovou, která byla tak úspěšná, že vlastně zvýšila tedy obrovskou důvěru. Máte jejich podporu? Třeba neskoušela jste sehnat podporu prezidentek, které tu zkušenost mají za sebou, že by vám ji vyjádřili jako ženě? A kdybych asi měla čas a vypravila se do Irska, jestli by byl náš rozhovor velmi zajímavý, ale já nemám čas cestovat za takovými to cíli, já prostě musím pracovat. Třeba po Skypeu. Samozřejmě dalo by se, ale prostě neměla jsem na to čas, abych si získávala takovéto podpory. Dobrá, myslím, ale my tady nemáme nyní hovor po Skypeu, jak jsem naznačil tímto oslým ústkem a máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Už vás posloucháme a čekáme netrpělivě na dotaz. Dobrý den. Dobrý den, posloucháme. Dobrý den. Já bych taky, asi když budu mět volit, tak určitě budu volit vás, protože je sympatická. Už za vás by se určitě v celém světě nikdo nemusel stydět za takovouhle prezidentku a ženských v politice hodně málo. A určitě ne takový kandidáti, u kterých brzo budeme platit zase nějaké státní pohřeby našich peněz. A teď bych měl dotazy, velice stručně, rychle. Jako bývalá lékařka, plomby platit, neplatit u lékaře, plomby, poplatky. Zdůrazňuji v lékárně, poplatky v lékárně, ne u lékaře. A potom, co říkáte bratrovi Kalouskovi, který dodržuje 11. přikázání, neprokážeš. Jaký na to máte názor? Děkuji. Tak prosím, to mě relativně pobavilo. Tak... Mně na poplatcích vadí to, že jsou duplicitní. A jsem ráda, že alespoň tedy se zrušil poplatek za položku na receptu a že už je poplatek jenom za ten vlastní recept, ale skutečně si nemyslím, že to je ideální cesta. Na druhou stranu musím říct, že poplatky jako regulační považuji za smysluplné. Myslím si, že do určité míry je potřeba, aby existovala jakási mez pro případné nadužívání zdravotní péče. Na druhou stranu, já jsem byla spíše zastánce toho, aby se poplatky netýkaly lůžkové péče akutních pacientů, ale spíše, aby se tady vytvořil jakýsi prostor pro připojištění, aby lidé, právě jako ta paní, která telefonovala, invalidní důchodkyně, neměla obavy, že a nebo my všichni, kteří jednou budeme starší, ještě než vypadáme a budeme potřebovat lázeňskou péči, že budeme mít hrůzu z toho, že máme hluboko do kapsy a nemáme na ní. A to je velký problém, který se tady za těch 20 let nevyřešil. A druhá část dotazu se týkala bratra Vy jste si v podstatě odpověděl sám. Vy jste se určitě setkávali na půdě KDU-ČSL, kdy ještě Miroslav Kalousek byl vaším stranickým bratrem. Jaký byl váš vztah? My jsme měli spor, já jsem měla odlišné názory na zaprvé směřování KDU, protože on viděl KDU více jako spíše středopravicovou. Já jsem říkala, to je středová, svébytná, křesťansko-demokratická politika, která je běžná ve všech evropských zemích a jede spíš jako cesta dopředu, vpřed a nikoli napravo nebo nalevo. Je to svébytný program. V oblasti ekonomické jsme více doprava, v oblasti sociální je tady ta takzvaná luxová trampolína, kdy se snaží
snažíme, na rozdíl od zase sociální demokracie, chtít, aby byly vytvořeny podmínky pro lidi, kteří se dostanou nevlastně virou do sociálních problémů, ale je potřeba jim pomoci, aby se zase dostali nahoru. Takže to je ta středová svébytná křesťansko-demokratická politika. A s tou jsme měli spor. A pak samozřejmě jsme měli taky já teda osobně spor se stylem politiky, se způsobem vyjadřování, ale každý je prostě strůjce svého štěstí a jsme každý v jiné straně a myslím, že to je velmi dobře. Tak rozhodně, ale TOP 09, kterou spolu založil, bez pochyby KDU-ČSL přebrala množství voličů. Kde se nyní bere osobně u vás ta masa nebo jakási vaše bašta, protože získala jste 81 tisíc podpisů, které jste v pondělí odevzdala spolu s přihláškou do tedy prezidentské volby, což je značné číslo a rázem to z vás udělalo možná spolu favoritku volby, kdyby se bralo toto jako kritérium. Kdo jsou tedy vaši podporovatelé a kde nejvíce leží? Tak já jsem samozřejmě oslovila všechny ty, kteří oslovili mě už před mnoha měsíci, abych kandidovala a obrátila jsem se na ně, aby mě pomohli tedy sebrat ty podpisy. A samozřejmě, že mezi nimi je především velké množství lidí, kteří podporují ten program, který také zastávám, a to znamená, že i křesťansko-demokratickou politiku. A jim všem nesmírně děkuji za to, že tak pečlivým způsobem odevzdali nebo vlastně získali ty hlasy. Oni totiž sbírali ne někde na náměstích nebo v nějakých obchodech, supermarketech, na Matějské pouti, ale vlastně vždycky každý byl zodpovědný za sběr 10 nebo 100 podpisů a dával velký pozor na to, aby skutečně nejenom byly správné údaje, ale aby ti lidé i věděli, pod koho nebo pod jakou petici, za koho vlastně se podepisují. Hmm. Takže i vykládali a vysvětlovali, kdo jsem a je proč. Je to zejména Jižní Morava, která je tradičně baštou KDU ČSL? Já si myslím, že jsou to samozřejmě Moravané, jsou to samozřejmě lidé z východních Čech, ale také z jižních Čech, odkud jsem teď právě dorazila, ale jsou to jen samozřejmě lidé z Prahy, ze severní Čech a i odinut. Dobře. Ještě jedna věc, kterou jsme zapomněli v dotazu diváka, my neradi opomíjíme jakýkoliv dotaz volajícího. Tam byl dotaz na plomby amalgánové, na proplácení amalgánových plomb. A to jsem špatně slyšela. Tak já si myslím, že by měly zůstat bez jakýchkoliv doplatků, protože já jsem přesvědčena o tom, že sanace chrupu je základní věc, která umožňuje lidem vlastně dobré stravování a že samozřejmě pro bílé plomby, a to je už estetická záležitost, tam je na místě příplatek, ale pokud je o amalgánové plomby, tak s tím já zásadně nesouhlasím. Říká lékařka, politička z Europarlamentu Zuzana Rojtová a máme dalšího volejícího, který k ní má další, doufám, že stručný a jasný dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, jako lékařka jste. Moje matka roku 2009 měla problém zdravotní, trombolizovaný zatvrdlý hemeroid. Lékaři měsíc ji poslali domů sem a naspátek, jako domů a do nemocnice. Nic ji nedělali, jenom ji podávali opium, nebo injekce prostě proti bolesti. Potom měla jako vyšetření a potom napsali do papíru, že z chirurgického hlediska jí nic není. Potom už to bylo vážným stavu, že sama byla inkontinence, jo. Já myslím, potom, že děkujeme, kam míří ten dotaz. Myslíte, že prezident by mohl mít pravomoc řešit takto jednotlivý zdravotnický zákrok? Nebo se ptáte obecně? Trestní oznámení, měla to policie, ústavní soud se tím nezabýval, nikdo se tím nezabýval. Já vám děkuji za tento dotaz, já to možná, jestli dovolíte, trochu s obecním. Je evidentní, že těžko tady rozebereme konkrétní smutný případ, ale máte i vy jako lékařka zkušenost s tím. Samozřejmě, já rozumím docela do tomu dotazu a spíše bychom to měli zobecnit v tom smyslu, že je samozřejmě potřeba v případě, že má pacient nebo jeho příbuzný pocit, že ta péče nebyla adekvátní, tak se mají v první řadě obrátit na znaleckou komisi ministerstva zdravotnictví nebo respektive na ředitele příslušné nemocnice a žádat vysvětlení. A pak samozřejmě po těchto krocích se mají právo samozřejmě, tak jak jste asi i vy učinili, obrátit se na soud.
Já sama jsem zaváděla v nemocnici velmi přísnou kontrolu kvality zdravotní péče, indikátory kvality péče. Zaváděli jsme i dotazníky spokojenosti pacientů, na základě kterých jsme zjišťovali i dokonce, jestli a jak se vlastně i personál chová k pacientům. Takže zvyšování kvality péče a kontrola kvality péče je klíčová záležitost. Jinak si myslím, že v tom vašem případě jenom to málo, co jste řekla, že se obávám, že vaše maminka nebo příbuzná, o které jste hovořila, že měla asi těžkou, velmi, velmi těžkou a asi už opravdu chirurgicky neléčitelnou nemoc. A že to byl důvod, proč ona dostala v podstatě utišující léky. Je mi jenom líto, že vám nevysvětlili v nemocnici, o co jde, protože byste měla být také poučena. A že například vám nepomohli zvládat ty poslední chvíle s pomocí třeba, já nevím, pečovatelské služby nebo případně i v hospicu. Péče o nevylečitelně nemocné je velkým problémem konzumní společnosti a je to jedna z věcí, kterou já považuji za úplně klíčovou. Velmi bych si přála, abychom nešli cestou eutanázie, ale bychom šli cestou kvalitního, důstojného vlastně života lidí před smrtí. A dožití, k tomu se ještě dostane, to jsou ožehavá témata, jako eutanázie nebo potrat z hlediska křesťanského náboženství a vás jako političky, ale máme tady pokračování naší ankety, kdy jsme se ptali, jak na vás lidé reagují, tak uvidíme, jak na tom byli ti ostatní. Jaké tři věci vás napadnou, když se řekne jméno Zuzana Rojtová? No, je mi nějaká povědomá, ale určitě prostě ji neznám, takže víc vám k tomu asi říct nemůžu. Tak to nevím, protože já nemám televizi nic, takže ani neposlouchám rádio, než tu noviny, jsem naprostě na gramu tady v tom. Nevím, žádný. To bude nějaká Evropská unie, žena, starší, a blondýna možná. Ministryně zdravotnictví byla, myslím, potom byla senátorkou, myslím, nebo poslankyní. A kandidátkou na prezidenta. Tak to je asi všechno. Tak to berte spíše jako jakýsi vzorek lidí a možná můžu si dovolit jednu glosu. Já bych tomu pánovi s tou čepicí na hlavě chtěla říct, že mu strašně dobře rozumím. Bylo období v mém životě, bylo to vlastně po vstupu sovětských vojsk na naše území po roce 68, kdy jsem také, já jsem skutečně teda neměla televizi, ale nesledovala jsem ani rádio, nečetla noviny. Rozumím vám. Ostřihla jsem se od toho médií. A raději jsem lezla po horách a studovala medicínu a dělala jiné věci. Na druhou stranu si myslím, že v dnešní době, kdy přece jenom žijeme v době svobody, že stojí za to si přece jenom mít jasno, co se tady v této zemi děje a mít na to případně vliv a jít k volbám a volit ty lidi, kterým důvěřuju a nevolit ty, kterým nedůvěřuju. A to se nezvíte jinak, než bohužel z těch médií. Takže čtěte, sledujte pořady, jako je tento, abyste byli v obraze a volili najisto. Máte možnost si dokonce s kandidáty díky nám i popovídat. A to teď využívá volající, kterého vítáme vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych měl jeden takový poměrně širší dotaz. Chtěl bych vědět, jak se přičiníte, pokud se dostanete do úřadu, nebo i kdyby ne, o to, aby měl prakticky prezident republiky širší možnost zasahovat do vnitřní politiky České republiky. Chtěl bych vědět, jestli jste přemýšlela někdy o rozšíření vlastně možností nebo funkce prezidenta. Pravomocí. Děkujeme. Ano, já jsem se tím docela zabývala a musím říct, že... Zabývala už dříve nebo až teď, když jste uvažovala? Jako senátorka jsem se tím také zabývala, protože se diskutovalo samozřejmě o případných změnách ústavy s ohledem na volební systém a na různé jiné a tak dále. A přímé volby prezidenta. A musím říct, že v Evropě máme všechny možné modely a že právě v České republice má úřad prezidenta nebo přímo ten prezident většinou mívá obrovskou autoritu přirozenou. On by si ji měl samozřejmě udržet svou, řekněme, morální a jinou integritou, ale že on má samozřejmě poměrně velké možnosti
ovlivňovat dění v zemi. Může jmenovat samozřejmě kvalitní lidi do České bankovní rady. Může a bude mít teď tento prezident možnost jmenovat 9 nových velmi kvalitních, pokud bude chtít, tak velmi kvalitních soudců do ústavního soudu, tak, aby tato země měla vládu práva. Prezident má možnost komunikovat s členy vlády. Pardon, a tak dále. Pardon, paní Vodko, zkraťme to, už máme dalšího volajícího. Máte pocit, že ty pravomoci jsou dostačující a jde jen o to, jak je využívat a ty kompetence? Já si myslím, že bych je dokázala využít a aniž by se měnila ústav, že bych je dokázala využít ve prospěch občanů. A jednu z věcí, kterou bych chtěla zorganizovat, je, aby důležitá rozhodnutí vlády a parlamentu měla vlastně jakousi analýzu dopadů do kvality života v této zemi. Srozumitelný výklad toho, jak se to každého z nás jak se to promítá i třeba do hlediska budoucnosti. A to mě tady chybí v dnešní době. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve studiu pořadu Volejte prezidentovi a v přímém přenosu adresujte svoji otázku. Posloucháme vás. Můžu mluvit? Ano, můžete, dobrý večer. No, dobrý večer. Chtěl bych se zeptat paní Rojtové, jak se cítí dneska, protože jí to velmi sluší a myslím si, že opravdu jako prezidentku bych si ji dovolil představit. Čili můj dotaz teďka. Jak se cítí? Dobře, dobře. Každopádně tohle se ještě nestalo žádnému z mužských kandidátů, že by někdo zavolal a řekl, jak mu to sluší. To je asi logické. Jak se cítíte? Tak já vám děkuji za poklonu samozřejmě. Já vám prozradím, že mi bude za dva měsíce 60 let. A takže se cítím na ten věk docela dobře. Možná, že to je právě proto, že jsem pořád hodně uhoněná, protože jsem člověk, který pořád něco organizuje, něco dělá a přejíždí pořád z jednoho místa na druhý. Byste vlastně tu případnou volbu nebo to zvolení dostala ke svým 60. Teď už to mohu prozradit váš věk, což by byl zajímavý dárek. Ano, bylo by to k narozeninám. Dobře, tak my si vás nyní trochu proklepneme, co jste za svůj celý život získala za povšechné znalosti v malém kvízu pětiotázkovém. To bylo možná příliš ambiciozní říci, je to skutečně soubor 5 na sobě nesouvisejících relativně banálních otázek, které pokládáme v nějaké obměně každému. První, v kterém sportu exceluje Martina Sáblíková? Je to bruslařka, který... Jsou dva druhy, to je jedno hezké rychlobruslařka. Druhá otázka, kolik bylo svazových republik Sovětského svazu? A vy jste v té době nesledovala média, jak jste říkala, ale přesto. 70... Svazových republik. Sovětského svazu. Sovětského svazu. 35, 37. Možná berete celý ten satelit, ale těch SSR bylo 15. 15. Možná berete celý ten blok a nás jste také považovala za součást. Za třetí, kdo byl autorem výroku Veni, Vidi, Vici? Cezar. Ano, ano, přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. Které moravské město je větší, Ostrava nebo Olomouc? Určitě aglomerace ostravská. Ano, já bych řekl, že i v počtu obyvatel, to bych nechtěl tady říkat z křišťálové koule. Za páté, kdo je nositelem největšího počtu zlatých slavíků v mužské části této soutěže českých zlatých dohromady? Já nevím, kdo by to tak mohl být? Já nevím, to je jediná otázka, na kterou neznám odpověď. No, asi to bude Karel. Je to Karel Gott. Dobře, máme tady další telefonát, nevím, jestli volá Karel Gott, ale spíš ne. Dobrý večer. Dobrý večer, můžu? Můžete, posloucháme. Chtěl bych se paní Reuterové zeptat, jak vidí současnou situaci u bezpečnostních sborů a jak by jako prezidentka případně ovlivňovala bezpečnostní politiku státu. Děkuji. Byla byste hlavou ozbrojených sil? Ano, ano, já vím. Já bych chtěla říct, že nebo já teda myslím spíše teda na ty tajné služby, jestli mohu. Nebo vy jste měl na mysli tedy skutečně armádu? Já myslím, nebo že se ta otázka směřovala k bezpečnostním sborům, bezpečnostním tudíž sborům. Spíše protože lidé mají asi na srdci každodenní styk s policisty, než... Dobře, tak prezident nemá žádný vliv na policisty přímý pouze přes
prostřednictvím ministra vnitra. Samozřejmě je velitel ozbrojených sil, znamenalo by to asi ušít si jiný kostým, než měli předchozí prezidenti České republiky. A v každém případě se jedná pouze, pokud jde o funkci prezidenta v této věci, o strategické rozhodnutí tak či onak, ale musí být samozřejmě obklopen lidmi, kteří těmto oborům rozumí. A do těch já bych se asi nepletla, stejně jako si myslím, že se do nich nepletli ani předchůdci nebo všichni ti prezidenti. Já jsem ale trošku nakousla jinou otázku a ta se týká tajných služeb. Já bych chtěla říct, že prezident stejně jako premiér dostávají na stůl zprávy BISky. A když jsem viděla na jaře zprávu, která měla jenom v té veřejné části upozornění, že korupce a různé vlivy jsou tak prorostlé nebo tak prorůstají do různých složek státní správy, že to dokonce může ohrozovat naši demokracii, že jsem šokovaná, že se vlastně ani premiér, ani prezident vlastně neozvali a nezačali, jak se říká, být na zvony. Že byste tu zprávu vzala a já bych opravdu toto brala jako velmi důležitý úkol, protože to, co lidem nesmírně vadí, je korupce. A ta korupce a nekonání proti ní. Dobře, máme tady další a zdá se, že už poslední telefonický dotaz tohoto večera. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, paní Rojtová, dobrý večer, pane redaktore, tady divačka Renata. Já bych se jenom zeptala, jako prezidentka můžete prý asi iniciovat i vznik některých třeba zákonů. Chtěla bych se zeptat, co konkrétního byste vy třeba iniciovala k zprůhlednění výběru daní, ať se plní třeba lépe státní pokladna a neřešily se veškeré nedostatky peněz právě zvyšováním daní, až potom, kdyby se to řešilo zvyšováním daní, nejdříve jako lepší hospodaření. A jinak vám fandím, asi vás budu volit. Přeju hezký večer. Děkujeme. Děkuji. Prezident nemá zákonodárnou iniciativu, nenavrhuje zákony, on je může vetovat, ale samozřejmě má pravomoc a možnost diskutovat s poslanci a s ministry, s vládou o tom, co je potřeba. A pokud jde tedy o tu konkrétní otázku, která se týká zvyšování daní. Zvyšování daní o 4% od ledna zvýšení dolní sazby DPH nepřineslo do státní pokladny žádné peníze. Uškrtilo ekonomiku, snížilo spotřebu, domácnosti schudly a do státní pokladny peníze nepřitekly. Tam, kde by bylo potřeba škrtat, je spíše tedy na ostraju, ale abych byla konkrétní, tak je to otázka 30 miliard, které jsou vlastně v těch externích službách státní správy. Dobře. A kde pokud vím, podle hospodářské komory došlo k úsporám pouze v oblasti 3%. A tam je rezerva, tak tam já bych samozřejmě tlačila vládu, aby tam hledala rezervy. Doktor, děkujeme, náš čas vypršel. Neměla jste to dneska úplně těžké, spoustu sympatizantů vám volali, to není tak obvyklé. Děkuju, že jste tady vydržela přesto těch 50 minut poctivě stát a přeji hodně štěstí. Naschledanou. Děkuji vám za pozornost. A děkuji samozřejmě vám, že jste se opět hojně zapojili do našich debat s kandidáty. Ty nekončí, zítra tady máme další ženu a přijde žena neznámá, ale věřím, že zajímavá, protože to bude vědma Jana Lisoňková. Tak si nás zapněte. Naschledanou.